Ahoj to lidi, fakt se omlouvám za tu špatnou kvalitu, protože já vůbec nevím, jak bych to líp natočila, takže bohužel takhle to bude. Takže kdybych to hrála na telefonu, tak je to mnohem horší, než na telefonu, takže aspoň něco takhle, no. Takže tak mi řekněte, jakou máte rádi hru na Xboxu, nebo teda na Robloxu, pardon. Takový menší fail, nevadí. No to se moc nepovedlo. Hej, viděli jste toho Sigma banána, what the fuck? To co je za skin? Oh my, what the heck? Jako mohli bychom si potom zahrát jako druhý part nějakou jinou hru na Robloxu. A tady to jako zatím bude asi to, co budu hrát teď, takže asi tak. No, toto video bude tak dlouhý a maximálně asi tak dlouho, jak mi to dovolí telefon. Takže asi tak vám to řeknu. A každopádně, jestli ještě u mě nemáte odběr, tak ho prosím dejte, protože já bych mega chtěla dosáhnout aspoň 1 000. Protože my jako máme jenom kolem vlastně 130 něco, jak 134, že? Ale já bych to mega chtěla toho dosáhnout. Hele, když tak mi třeba, jestli budou zapnuty teda komenty, tak mi třeba napište něco o sobě. Takhle. No. A když tak ještě tam napište, jakou hru byste chtěli potom, jako, abych hrála, protože každopádně já nevím, co máte přesně rádi. Já jsem našla tady tu hru před pár dnama, nebo teda včera, už mi trošku hrabe. A jako začalo mi to docela jít, jako vidíte, že jsem nahoře tam v tabulce 16, takže teda že mám 16 kg, já nevím, vůbec se to nevyznám. No, ten bear, toho medvídka, to třeba úplně hejtím, to nemám ráda, ale jo. Hele, já si myslím, že tady to videjko za chvilku skončí, protože já nevím, jak mám dlouho, jako velkou, ještě jako místo v galerii, takže asi tak. Ale fakt se mega omlouvám za tu špatnou kvalitu. Fakt to je jako, mega se omlouvám. Tady to poprvé, co takhle vlastně nějak natáčím, že? Nebo já nevím vůbec už. Jo, tady to je asi po druhý nebo po třetí, hele. Jo. Jo, promiňte, že nemůžu natáčet jakoby živě, protože měla jsem omylem jakoby tam něco provedla s tím, takže zase to dopadlo velice špatně, no. Ale hlavní je, že můžu pořád natáčet jakoby normálně, takže to je asi tak hlavní. A jak mi řekněte, jak jste se měli, jo? A řekněte mi třeba, jako, co mám udělat jako za masku, jo? Jakoby, yep. Ale já nevím, fakt jak dlouho můžu ještě tady to, jako vám, víte co, jako natáčet tady to, protože já fakt nevím, já to mám jenom na blbý galerii, lol, takže asi tak vám to řeknu. Co dáme, já bych dala tohle asi, nebo já si tady to dáme, jo, to je dobré. Jo, dobré, jsem se lekla. I don't want, okay, tak dáme, let's go. No, takže, jakoby vidíte, já jsem měla přes 700 nějak. Já jsem si to koupila tu zbraň, kterou mám takon v ruce, jo, ale, bro. Okay. To bylo mega dobrý kill. Se to ani mi nevšimlo, to je dobrý. Okay, you will die. Actually, this bear is no die too, bro. Let's run. Já, no, teď jakoby, jak jsem to dlouho nedělala, že, tak zase nevím, co říkat. Takže, no, nic, no. Hele, jestli byste mi chtěli jako přidat si mě do friendů, jakoby, tak byste to mohli. Já vám to dám potom asi do komentů, pokud teda budou zapnutý, že jo, logicky. Ale trošku se mi to, jak vidím, seká, jako ta kvalita, jako vidíte, úplně není nejlepší, jako nechci to říkat teda. No, prostě to Xbox 1 není nejlepší Wi-Fi, že? Ale já to za chvilku asi budu muset skončit, protože
vlastně já nemůžu natáčet delší videa než asi 5 minut, takže tak čau, jo. Bude další videjko asi za chvilku. Ahoj.